Já s dovolením zůstanu u migrace, protože na hranici se Slovenskem jsou ode dneška policejní kontroly, zavedlo je také Polsko, Rakousko jsou i na hranici s Maďarskem. Podle ministra vnitra Víta Rakušana z hnutí STAN budou kontroly namátkové, a to po celé délce hranice. Slovenský premiér Ludovít Odor z úřednické vlády k zavádění kontrol ze strany Česká a Polska uvedl, že migrace potřebuje evropské řešení. Otázku budu mířit na vás, paní Charanzová. Samotné kroky podle ministerského předsedy Slovenska povedou ke kaskádovému efektu. Jaké je evropské řešení, po kterém Slovensko volá a které by bylo adekvátní této situaci? Nevím, po čem volá Slovensko, ale myslím si, že si všichni uvědomujeme už po té migrační krizi v roce 2015, že žádný stát není schopen čelit tomu migračnímu tlaku sám a zajistit zároveň ten volný pohyb osob, který tady v Evropě máme. A to, co teď bohužel zažíváme, je další vlna migrantů. Ty čísla opravdu jdou bohužel nahoru po té jižní středozemní moře cestě. A vidíme Lampedusa, kde je čtyřikrát víc migrantů než místních obyvatel. To jsou prostě reálné problémy, které musíme řešit. A do té skládačky toho potřebujeme hodně. Potřebujeme za prvý zrychlit třeba procedury, aby to netrvalo měsíce, než zjistíme, že ten člověk tady nemá co pohledávat. Je to o tom, že musíme vyslat jasný opravdu vzkaz těm pašerákům, těm lidí, kteří z toho v tuhle chvíli profitují, mají z toho biznis. Je to i o tom, že prostě budeme schopni chránit líp tu vnější hranice, ale to jsou věci, o kterých se tady vede debata v podstatě od té doby, co skončila ta migrační vlna 2015 a přešlapujeme. Evropský parlament má nějakou svoji pozici, víme, že členský státy schválil nějakou pozici a teď jsme teda v nějaký situaci, že já doufám, že se podaří vyjednat nějaké společné evropské řešení. Jo. My to vidíme třeba na příkladu té Ukrajiny, že samozřejmě to neznamená, že pokud jsou lidi v nouzi, že by Evropa se zavřela. Naopak, myslím, že Česká republika ukázala velkou míru solidarity, že máme vlastně, a pan prezident to tady dneska zmiňoval, vlastně nejvíce ukrajinských uprchlíků na hlavu v celé Evropě. Takže není to o tom, že by ten státy nebyly solidární. My teď musíme vymyslet systém, jak vlastně rychle dokázat říct, kdo z těch lidí má nárok na azyl, kdo nemá, mají vznikat i nějaká vlastně detenční centra, kde by vlastně ty lidé dočasně byly, než se ta procedura udělá. Ta procedura se musí zlepšit. Potřebujeme lidi, potřebujeme experty, na tom to hodně vázne, není to jenom otázka peněz. Takže abych ve stručnosti to uzavřela, myslím, že je nejdůležitější, aby ta politická vůle byla najít nějaké evropské řešení v co nejkratší době. Děkuji, pane poslanče Davide, jak by mělo vypadat společné evropské řešení? Slovensko je pod náporem migrantů, nejenom ono, na hranicích jsou policejní kontroly. Já bych chtěl v úvodu říci, že jsem byl minulý týden na Lampeduze. To, co se tady traduje, není pravda. Ta situace vypadá úplně jinak. V době, kdy jsem tam nebyl ani jeden migrant. Zdůrazňuji, ani jeden migrant. Den předtím byli poslední odesláni na italskou pevninu. Starosta místní migraci podporuje. Konstatuje tedy, že obyvatelstvo je v Itálii velmi smíšené, že to tak je v pořádku, že to tak má pokračovat. Já myslím, že pokud některá země má takovou politiku, že ty migranty chce, že je potřebuje, takže to je odpovědností té země a má si nést veškeré důsledky. A ten migrační pakt má přenést důsledky té migrace i na země, které se bez imigrantů z naprosto jiného kulturního prostředí, kteří se zcela určitě nebudou chtít integrovat, obejde. Takže já si myslím, že je potřeba, aby to řešila Evropská unie, ale aby to řešila takovým způsobem, aby země, které migranty nelákají, tak aby byly tedy z těchto věcí osvobozeny, aby byly tedy ušetřeny těch úžasných výhod imigrace, o kterých tedy tady slyšíme. Takže takhle si myslím, že tu situaci prostě řešit nelze. Že my budeme platit za to, nehledě na to, že lidi, kteří jsou v nouzi, jak jste o tom hovořila, jsou 100 miliony.
A velká část z nich je v nouzi právě díky koloniální minulosti. My koloniální minulost nemáme, my jsme nikdy nevykrádali Afriku ani jiné země, tak nevím, proč bychom měli doplácet na důsledky situace, které tam jsou. My bychom měli pomáhat Afričanům v tom, aby si pomohli sami a nikoliv přebírat problémy a dovážet si je domů. Názor a řešení Ivana Davida, pan Kolej, a potom pan Pospíšil. A samozřejmě já se zeptám všech. Pane Kolej, jaké je evropské řešení vhodné a nepřichází už stejně příliš pozdě? Na hranicích jsou policejní kontroly a Evropa, zdá se, Evropská unie v řešení selhává. Takhle pozdě přichází samozřejmě to řešení. Ne tedy příliš pozdě v tom smyslu, že už by se nedalo nic dělat, ale samozřejmě, že to je pozdě. Já teda nevěřím svým uším, když tady poslouchám, co říká pan poslanec David, že země lákají migranty a my snad v České republice na tom nějak trpíme. Prosím vás, to je úplně jinak. Tady jsou lidé v různých částech světa, kteří jsou ve svízelné životní situaci a proto opouštějí svoje domovy a vydávají se na velmi nebezpečnou cestu, která teda bohužel velmi často skončí tím, že ti lidé umřou. Jestliže jste tady zmiňovali tu Lampedusu. To jsem nějak nepopíral. Jestliže jste tady zmiňovali, nevím, proč jste říkal jste, že tady sem zveme nějaké migranty nebo některé země. Některé země zvou, paní Merklová to řekla zcela jasně. Ne, paní Merklová to řekla úplně jinak. Paní Merklová říkala, že to jako Evropa zvládneme a řekla to kvůli tomu, že ti lidé se vydávají z vlastní vůle na tu nebezpečnou cestu, ne proto, že by je sem někdo zval. A když tady jsme zmiňovali tu Lampedusu, zrovna včera jsme si v Evropském parlamentu připomněli tragédii 10 let starou z 3.10.2013, kdy u pobřeží Lampedusy ztroskotala loď s uprchlíky, zemřelo tam 368 lidí. A od té doby, to je 10 let, od té doby zemřelo takhle dalších asi zhruba 22 000 lidí. Takže já myslím, že tady to jasně ukazuje, že skutečně je pozdě, měli jsme konat mnohem dříve. Velmi mě to mrzí a pokud nechceme vidět obrázky jako z Lampedusy před 10 lety, tak bychom měli skutečně konat velmi rychle, protože samozřejmě tam umírají lidé, tam umírají děti. Konec konců v té události před 10 lety jedno z těch zemřelých dětí byl novorozenec, který byl ještě k matce připojen pupeční šňůrou. To jsou naprosto příšerné obrázky. A to, co my dneska máme na stole, tak je společné evropské řešení azylové politiky, které nevynucuje žádné tvrdé přidělování kvótami, které umožňuje členským zemím se podílet svým způsobem, který pro ně je výhodný, který pro ně je lepší na společné azylové politice. Ten migrační pakt splňuje ty atributy, protože je pod kritikou české opozice velmi silný. Je pod kritikou české opozice, ale řekl bych, že to je takové, bych řekl, klasické opoziční divadlo, protože je to víceméně v těch stejných parametrech, jak to předjednával Andrej Babiš ještě, když byl českým premiérem. Takže já tam skutečně v tom nevidím žádný zásadní problém. Ano, můžeme se bavit o úpravě nějakých parametrů v tom azylovém a migračním paktu, ale ten směr je samozřejmě naprosto správný, protože nám umožňuje společné řešení, umožňuje zachovat Schengen, což já teda musím říct, že já jsem byl včera na plénu naprosto šokován, když jsem tam byl na jedné diskuzi, kde poslanci z politické skupiny Identita a demokracie, v které sedí pan David, tam chodili a říkali, že máme zrušit Schengen, že bychom měli opět obnovit hranice uvnitř Evropské unie, protože jedině tak můžeme zabezpečit bezpečnost občanů. Mě by teda zajímalo, jestli voliči SPD chtějí teda hranice kolem České republiky a pravděpodobně asi ploty a ostnaté dráty, protože nevím, jak jinak chcete zabránit teda tomu, že budou lidi přecházet hranice. Jakou musím nechat reagovat pana poslance Davida. Úplná šílenost, to co už vymýšlíte. On i jeho kolega Hynek Blaško jsou v této frakci, kterou jste zmínil, pane poslance Davida. Já bych byl velice rád, kdybyste si ponechal jaksi interpretace pro sebe. Buď to budete citovat přesně. To není interpretace, to tam padlo naprosto jasně od několika vašich kolegů. Buď to budete citovat přesně, no naprosto jasně, ale jako prošlo to vaším mozkem a teď vašimi ústy, takže o té přesnosti bych velmi pochyboval. Kdybyste se toho držel vy předtím, než začnete lhát, jste jeden z největších dezinformátorů vůbec na české politické scéně. No to je zase další směšný útok.
Já si myslím, že... To jsou naprosto jasné statistiky. To jsou jasné statistiky, prosím vás. Vaši kolegové tam jasně řekli, že by měla Evropa obnovit kontroly na vnitrostátních hranicích. Tam naprosto jasně vaši kolegové ano, řekli za na tom předpokladu, plénu. Ano, ne, pořád, permanentně. Vaši kolegové řekli permanentně. Já jsem v té debatě byl. Vy jste v té debatě byl, ale vzhledem k tomu, tak. Že vás znám jako háře. Pánové, děkuji vám, pane poslanče Davide, jenom ať to tady jasně zazní, jste proto, aby byly permanentně zavedeny kontroly a byl de facto zrušený Schengen. Aby byly zavedeny za předpokladu, že dojde k ohrožení. Děkuji.